Zdar, čuráku. Myslel si, že sme zabudli, ale dneska sme tu skôr. Dneska som tu s celou partiou, teda dúfam, že som tu s celou partiou. Hoši, je tu niekto z vás? Dave? Oh. Dave, ty zase chlastáš. Že? Libore? No, seberi. Dobrú chuť, ty debila, teraz to odlož. Máme prácu. Najprv práca, potom zábava. No. Super, sme všetci. Dave, triezvy? No, ešte áno. 9. 9 promile. Tak, to som rád, pretože Rusák nemôže nič robiť, triezvy. OK, anyway, tak, každopádne, dneska máme 19.7.2020, samozrejme nedelu, dneska točíme Capital News trošku skôr, pretože ten čavo tam dole musí ísť do práce. Takže, vítam každého, kto dorazil dneska na dnešný stream a samozrejme, kto to bude pozerať zo záznamu. Samozrejme, klasická kombinácia, Cripple číslo 1. Ahoj. Cripple číslo 2. Bro. A samozrejme ja, Cripple číslo 3, takže vítam vás dneska. A dneska to budeme mať rýchlo, dneska toho moc nebude. No Libore, čo si chcel povedať? Klasický, kto ty z vás dostatete? To, hezky na streamu. Ja som opäť v chatu, takže môžete dávať dotazy do chatu, ja sa do toho budu koukat a budu odpovídat. Tentokrát mám i nieco, pomocí čeho sa môžu baviť. Jo, povedal som ti, že najprv práca, potom zábava, takže to nájde aj na chvíľku bokem. Čo to teplý? Jo, áno, píchaj do nej, dokiaľ je ešte teplá, že? Tak. 12, tak povedal. OK, tak, prejdeme teda k prvej správe, takže viete, kto zomrel? Miloš Jakeš. Dobo Miloš Jakeš? Komouš, omrtvý komouš je vždycky dobrý komouš. Tak. Tak, zemřel Miloš Jakeš. Ve vieku 97 let zemřel bývalý komunistický politik Miloš Jakeš. Informoval o tom úterý televíze CNN Prima. Áno, mimochodom, fuck you Prima, že máme CNN. S odvolaním na dva zdroje. Úmrtí niekdejšieho generálneho tajemníka UVKSČ jeho okolí tajilo. Pohřeb sa v úterý konal v Motolském krematóriu. Mrtvý komouš. Yes. Dobrý komouš. Yes. Nikomu. A proč mňa neprekvapuje, že ako první o tom informoval Communist News Network? Vieš, čo by sa dialo, keby zomrela taká Hillary Clinton, alebo týto? Ty vole. To by byla party. Ježišmarja. A to Trump... Si predstaviť, ako by Donny dial party. Ježišmarja, Donny by bola hlavný headliner. Tak to, jo, sypte ten kok z tých vokel. Johnny, vy ste udělal party s pravým sněhulák, s pravou armádu sněhuláku, ale sníh je prochudý, to je kokaj. A teraz si predstav, jak ty jeho sekuriťasi držia Donnyho za tie nohy ruke a tá hodička do huby piva a jeď. Donny, dúfam, že nás počuješ. Donny, kam si myslel ten sněhulák? Víš, odcestoval do teplých krajín. Ty si ho sjel, že? Jo, ty s chloboušem. Všetci, kdo nepoznáte Brickleberry, ste heretici. Podívejte se na to. Pokud chcete nekorektní, vyložený nekorektní humor, tak se podívejte. Ja. Tak, jak je společně s Lubomírem Štrougalem a Vratislavem Vajnárem, kurva komu už dávate si normálne mená, čelil obvinení za zneužívanie pravomocí v souvislosti ze střelbou do lidí na československých hranicích. Imagine my shock. Jakéž pocházal z jižních Čech z rodiny chudého truhlaře. Imagine my shock! Vystudoval vyšší průmyslovou školu elektrotechnickou ve Zlíně, kde také pracoval jako montér v Baťových závodech. Imagine my shock, to všetko na komouša tak krásne sedí. Od roku 1945 byl členem KSČ, kde postupne zastával rôzne funkce. V 50 letech ho strana poslala do SSR na studia, vystudoval tam obor sociálne politických vied.
niečo známych ako dneska ako Social Justice Warriors. V 60. letech už pôsobil ve vláde ako námestník ministra vnitra. Ve strane vedol kontrolní a revízní komisí. Kontrolní a revízní komisí, soudruhu. Soudruhu, môžete nám vysvetliť, proč ste udial to, co ste udial? Ale ja dnes nevím, soudru, to je špatná odpoveď. To je hodne špatná odpoveď, soudruhu. V roce 1968 byl nejprve stoupencem liberalizačných snah. Jo, vlastne jo, vtedy sa vlastne snažili o trošku ten komunizmus potlačiť postupne. Snaha tam bola, jak si k súdruhom SSSR sa to nepáčilo. Ale nakonec byl jedním z tých, kteří v Moskve podepsali protokol o obnovení socialistických prístupov hospodárství a opevnej spolupráci s SSSR. Určite, počkaj, on to podpísal určite dobrovoľne. On bol určite jeden z tých debilov. Takzvaný zvací dopis, mimochodom zvací dopis sa rovná velezrada. Předcházející vpádu vojsk Varšavské zmluvy SSSR ale nepodepsal. Všetkým kreténom, ktorý obhajil 1968 rok, zvací dopis je velezrada. A neviem, vidíte o tom, že by sa tu Američani premávali len tak? A prišli by nás obsadiť? Áno, turisti. Áno. ktorí aj tak americkí turisti idú prvé do Mekáču, takže ako... Áno, a pak řeknú, jaký blafy v tom Mekáču tady máme. No. Nástupce Husáka v čele KSČ. Během normalizace se věnoval oblasti zemědělství a potravinářství, později obecně ekonomice. Komu už se věnovalo ekonomice, to mi nevychádza. V roce 1987 se stal překvapivě generálním tajemníkem UVKSČ jako nástupce dosavadního normalizačního šéfa komunistu Gustava Husáka, který zůstal prezidentem ČSSR. Jo. Německa má tiež prezidenta, vedeli ste o tom? Smukce odešiel v době sametové revolúcie v roce 1989. Mimochodom, škoda, že sme počas sametovej revolúcie týchto debilov nepozatvárali alebo nepovešali. Iná doba, no ale vidíš, že teraz nám tu robia bordel. Sice je pravda, no tak ako oni by prišli noví, mladí, horší. Při demonstracích tehdy dav často skandal heslo Jakéše do koše. Ještě před koncem roku 1989 byl Jakéš z komunistické strany vyloučen. Poor boy. Bol asi heretik. Po listopadu 1989 dal vystupuje jako stoupenec komunistické ideologie. Imagine my shock. Kritizoval Gorbačovu perestrojku i přechod k tržnímu hospodářství. Imagine my shock. V paměti mnohých zůstává jako bezradný a zmatený proslov z Červeného hrádku z července 1989, který symbolizoval vyprázdněnost a blížící se konec komunistického režimu. Jeho nahrávka bavila lidi v celém tehdejším Československu. Můžeme si upustit. Na pražském výstavišti se v rámci prvomajového zhromáždění sešly stovky příznivců a Ježišmarja, jsem na této události bol. Ježišmarja, ja viem, čo je toto zač. Tam bola tá, jak sa volá tá piča z komunistickej strany, tá stará kunda. Viete, ktorú myslím? Strašne známa, komunistická, jak poleno. Kedy to video si pouštíš? To posledné, na konci. Aha. Jo, to je ten 1. máj, no. Áno, čo komunisti usporiadali a my sme tam boli s vajočkami na to americkou. Pretože fuck you. Jo, ale jestli chceš ten proslov, tak ten je úplně nahoře. Jdeme si to pustit, jo. Pozrieme si Jakéša na oslavách. To je to posledné. Ty vole, pozri, koľko je tam debilov. Ale všetko důchodci? Ne, mladší komunista. A, Jakéš. Jakéš. Ať se podívají na dnešek. 700 tisíc lidí bez práce. Strašně drahý nájemný. A já nevím co. Všechno prostě. Já jsem přesvědčen, že ano. Většina lidí si to taky uvědomuje. Když si to nechtějí připustit sice. Komunismus a nacismus stejné zlo. Jo. Děti přijdou do školy. Komunismus. Že to komunismus. Nacismus byl trošku menší zlo. Školy. Tak ty, kteří prostě nemají, já nevím, nějaký super oblečení. Sakr, vidím tam americkou vlajku. Který jsem já? Ta společnost. Lidí a velice bohatí.
soudruhu. Názor na to, že v této zemi pořád ještě existuje politická strana a na ní napojené osoby, které podle našeho názoru nejsou v souladu se zákonem. Pravdě. Pravde, a tento plešatý pán s brilami má pravdu. Komunizmus by mal byť postavený na rovnakú hranicu vedľa nacizmu. Áno. A žiadna politická strana tohto zastúpenia by nemala byť v modernej demokratickej spoločnosti. Jako jo, ja to berem, sloboda názoru a to všetko, jasné, nemám s tým problém, že? Ale, sakra, je to despotická ideológia a to je vec, ktorá proste v našej spoločnosti nemá byť. Zakázať. Ja počkať, ešte hore to prvé máme oného, máme to jeho zbludilé vykecávanie, tak ešte to si pozrieme. Obsah sa nepodařilo prehrať. Ale... Mne to normálne jede? Nie, ne, počkaj, ja skúsim refreshnúť stránku. Aha. Ne, nejde mi to prehrať, tak nič. Dobrá, ale horší. Škoda. To je komunický, takže ešte si môžeš do nich kopať, koľko chceš. Penzistu odmítajúcich rozpad z SSR viní z prípravy puče. Návrat starých pořádku vzal do svých rukov 70-letý invalida Vladimír Bešchlební ze sibírského Omsku. Muž odmítajúci smíriť sa s rozpadem Sovietského zväzu skončil v domácim viezení poté, co je kontrarozviedka FSB obvinila z toho, že chystal ozbrojený převrat. Je ten človek. Vole, že by kopíroval toho slavného Japonce. Který se vzdal, jak byl se vzdal až 40 let po tom, co skončila válka? Jo, bojoval někde na ostrově, to terorizoval oni, farmáru. Ani ne, oni ho měli jako atrakci. No, ono ta atrakce je doktory, dokud na tebe nevytáhne pušku a nezačne střívat. Ale už pušku nemal. Aspoň ne nabitu. On měl celou dobu, Harry. Ale nemal ju nabitu, nebo mal ju ještě nabitu? Mal. No, potom došli na náboje mu dnesku, došli už. Jo. Tam to bylo, že on kolikrát v noci přišel, zebral žrádlo, něco se zapálil a utekl. Jaj, razy neuniklo ani 5 jeho stoupenců, mezi nimiž byl nejméně jeden veterán z Afganistánu. Prohodány byly také dvě kanceláře obskurtního hnutí. Napsal web listu Novaya Gazeta. Jo, mimo Afganistán, tomu se nehovorí sa tomu náhodou Rudý Vietnam? Ano. A bylo to ještě trošku horšie. Sice nemali agenta Orange a Napalm, ale... Ty vole, Agent Orange, fuj! No pozor, ale zase na druhej strane Agent Orange sa používal len chvíľku, kým sa zistilo, čo to robí. No. Ale to rusáčkovia nerozumejú tomu. Jo, ale de facto všichni, co tomu byli vystaveni, tak na to zařvali, no. Mhm. Celý spolek vystupoval ako výkonný výbor Rady lidových zástupcov Ruskej sovietskej federatívnej socialistickej republiky. Holy Jesus fuck, jak je to kurva dlhé! Moc, až by to dostal sem brain freeze. A na vyšetřovateľov vyrábial i vlastní dokumenty, včetne pasu a pseudosovietském stylu. Holy shit. Při sobotních domovních prohlídkách jich se zúčastnili i maskovaní příslušníci speciálních jednotek s nepřestřelnými vestami a samopaly. Byli zabaveni počítače, externí disky, telefony a dokumenty. O zbraních se ale vyšetřovatelé navzdory povaze obvinění nějak nezmiňují. Komu už nemají na zbraně. Není to poprvé, co se neochvění stoupenci ze SSR potýkali s ruskými úřady. Například před dvěma lety byl 56-letý Sergej Taraskin ze Zelenogradu stíhán kvůli extremismu, když se prohlásil novým prezidentem z SSR, podotkl web nevsru.com. Nový prezident z SSR? Myslíš jako boha? Ruska? Tak. To už je Putin. Tak a teraz o ta otázka, na kterou si teda všetci hovoria. Rusi, ktorí majú radi rudú farbu, stíhajú niekoho, kto je rudý.
Ono je to jednoduché, Rusko je teokracia. A čo komunizmus nemá rád? Náboženstvo. Pretože komunizmus je nové náboženstvo. Ono to není ideológia, to je náboženství. Mhm. Nacizmus je ideológia, už keď tak. Pretože tam nemáš takéto ospevovanie ako jasné, Führer. Neruka, zostaň. Tak, na Simims by sme mali, aby sme boli bloknutí, môžeme ísť ďalej. Zik. Ajo. Jau. Zik. Jau. Dobrý, ideme ďalej. Dobre. Je mu 16 let a kvôli viru je ve vězení na samoce 23 hodin denně. Au. To proved. Dobre. Ukradol cigarety. Dobre. 23 hodin o samotě navíc a minimální kontakt s okolím. Tak nyní během pandemie koronaviru vypadá situace dětských vězňů v Británii. Jedni mluví o porušování práv, druzí o dopadech na psychiku a další o rasismu. Vydržte mi, já si tady nachystám jednu věc. Tak. No. Jasný, mě sa ľúbi to jeho meno. To znie hodne britsky. Ale jo, k tomu sa dostanem. Tak. Že byla správa o rasismu, že mluví o rasismu, že je někdo na samotce. Hang. Tak. John strávil 16. narozeniny stejně jako každý jiný. Běžný den během izolace ve Velké Británie, sám v celé po dobu 23 hodin. Počkaj, takže všetci tak v Británii trávia svoje 16. narozeniny? Protože takto ten článok píše. Tak som to ja pochopil. Sakra, nechceš ma často zabiť Británii. Tak buď, mladej. Dvihni táto tátovi mejdlo. Teda mamince. Bez návštev internetu a s minimem telefonních hovorů. Jedním ze stovek dětí zavřených v britských věznicích, které se během covidové krize staly vězni na druhou. Oh. Kurva, čo ste urobili, děcka? Dává mi to spoustu viděl. Času na přemýšlení a mé myšlenky nejsou vždy pozitivní, říká John své právničce Jude Lančinové ve výjimečných případech, kdy získá přístup k možnosti videohovoru z vazby. Snažím se aspoň spát, to dává. Ano, máš 23 hodin čas. Minimálně máš nárok na knížku, tak čti, ty debile, jo. Pokud to umíš. No, asi tak. Warhammer, čítaj Warhammer. Za 23 hodin denne čítať Warhammer, však ty vidíš nabušený jak on, jak Wikipedia. V Velké Británii jsou dospívající děti a děti mladší od 18 let držením zařízení, které vláda označuje jako zabezpečovací dětské domovy, hlídá na školící střediska a instituce pro mladistvé delikventy. Stále jsme se nedozvěděli, ale co, proč tam ten chlapec vlastně je? Podle právníků oslovených CNN lze toto označení shrnout jednoduše jedním slovem. Vězení. Já bych tomu řekl spíš vězení pro mladistvé nebo polepšovna. Pasťák. No. Do jejich fungování bylo umožněno nahlédnout právě týmu CNN. Právnička Lačinová, která si pro tyto účely z důvodu probíhajících trestních vyšetření změnila jméno, dovolila sledovat svoji... Právnička Lačinová, která si pro tyto účely z důvodu probíhajícího trestních případů dětí změnila jméno, dovolila sledovat svoji práci s mladými klienty. Dostávám 30 minut denně a kromě toho jsem pořád zavřený v celé, kde jen přemýšlím. Stěžuje si C. John. Na přemýšlení mám tolik času, že si mi z toho dělá až nepořádek v hlavě.
To bude tým, že asi premýšľať nevieš. A asi keď si niečo urobil a skončil si tam, tak si asi nepremýšľal moc, ty debile. No tak ako... Uvidíme. Jako mě by zajímalo spíš, ono dost mi to připomíná, jak jsme v Americe to vězení. High unit? No a čo myslíš teraz? No to nevíš, ta totální izolace. No tak ano, ale tam je to trošku aj odlovodená totálna izolácia. No. Je to háčko, že jo? Jo, je to háčko. HK unit sa tomu hovorí, alebo tak nejak. Presne. No. Dobre, idem dál. Jo, však jo. Tento přísný režim nastavila vláda Spojeného kráľovstva že zastaviť šírenie epidémie COVID-19. OK. Počkaj. Oni aby zastavili šírenie covidu, tak decka zavreli do basy? Sajúz neruší, republik slobodný. To. Ano, Borisy. Borisy, what the fuck? Borisy, dej si vodku, začínaš byť zase komunista. He's going to do it! He's thinking about it! He's doing it! Dobře, a mezi tím, než Boris dopije vodku, my jdeme dál. Mezi tím, než Boris dopije vodku. Mladí vězni tak přišli o možnost návštěv, stejně jako o příležitost trávit více času mimo vězeňskou celu. Právníci a odborníci oslovení CNN tato omezení označují jako uvržení dětí, jako je John, do skličující samoty. Jo, tady je... Twitter. Ale... Že Twitter je objektivní. No, je aj není. Je objektívny v tom, že si tam môžeš napísať, čo chceš. Neobjektívny je v tom, že tam väčšinou píšu ľudia, ktorí sú politicky trošku naľavo od nás. A Trump. A Donny. Lenže Donny ho cenzurujú v poslednej dobe. Minimálne pravidla pro zacházení s viezmi podľa OSN známa ako Mandelova pravidla. Bacha na Mandelu. Ja vím. Pokopil si. Držený samotku jako 22 a více hodin bez smyslu plného lidského kontaktu. Já dozorce je kdo? Aj to je kámoš, to je sedícíka, když mu vykouříš. Mužší vězenské a probační služby ministerstva spravedlnosti sdělil CNN. Rozhodnutí uvalit omezení na každodenní život. Na každodenní život bylo přijato na základě odborné rady v oblasti veřejného zdraví a pomohlo zachránit životy. Víme ale, že je to pro děti náročné a proto jsme nepřerušili možnosti podpory duševního zdraví a vzdělávání. Jo, tak... Jo, takže proto tam sedí, hej? Tak abyste to izolovali. Sakra, ale vy nemáte izolovat děti? Sakra, tak 19-16 ročný chalan není na to tak náchylný. Izolujte seniorov. No, ale tak to jsou ty už ve věznicích, co jsou. Jo, tak. To už jsou ti zavření, že jsou každý ve své samotce. Jo, tak. Sakra, tak... A čo si ti urobil ty 16-ročný panchard? Sa máš učiť a maximálne písať a dávať memečka na Facebook, a ne? Deti dostali navíc kredit na telefon, aby zostali v kontaktu se svými rodinami a maximalizovali sme aktivity na pokoji. Ty vole, jestli im tam dali Xbox třeba? Ty vole, ja by som v tom väzení zostáva žil. Aby ma tam nechali, tak by som niekoho ešte dopíchal, aby som tam bol dlhšie. Počkať, ne, konzole, píče. Nyní pracujeme na bezpečném uvolnění omezení a v následujících týdnech chceme opět zavést návštěvy. Jude Lačinová se ale obává svých klientů obává. Jude. Sorry, já jsem musel. Ne. Já mám něco podobné teraz. This must be the house rotten!
jsem kludný. Kolikrát si telefonujeme a dítě zní, že je dost na dně, vzpomíná. John, kterému bylo nařízeno zadržení během čekání na soud ohledně údajného závažného trestného činu, zatím ani neví, kdy se dostane ven. Soud by kvůli covidu od 19 odložena. Neurčito. Tak si to uži, debilo, jak si urobil nějaký trest, nějaký závažný trestný čin, uži si to, kreténe. Kor, když to jako musí řešit soud. No, tak si to uži, debile. Přestože platí presumce neviny, on přesto netuší, jak dlouho bude muset v tíživých podmínkách čekat. Tak jako vzhledem k tomu, že tě museli zebrat do vazby, debile. To nebude asi jen kvůli tomu, že si ukradl horálku v Tesku. Lačinova požádala soud o možnost propuštění Johna na kauci. Zatím neúspěšný. Nejsme v Americe. Rasismus? Hangang. I do Johnova případu přesahuje další aktuální společenský problém. Mladík je černok, který věří, že to připravil zásadní vliv institucionální rasismus. Namísto toho, aby s ním bylo zacházeno jako s dítětem, s ním podle Lačinové soudy nakládají jako s dospělým, který může představit hrozbu pro společnost. Ty jsou považovány za děti, není na ně nahlíženo jako na mladé lidi, vysvětluje. CNN se ptalo ministerstvo spravedlnosti, zda budou využitá doporučení uvedená v takzvaném Lemmy Review, vysvětluje, která se týkají rasismu asi v systému trestního soudnictví, ale na tuto otázku nedostalo odpověď. Ježíš Maria. Libor, jak to budeš čítať, tak musíš k tomu dát ten správný komrad sound. Da. No ale, Otis má asi problém s elektřinou. Elektrinět. Suka. Lemmy Review. Nezávislý přezkum výsledků jednotlivých černých, asijských a menšinových etnických skupin v systému trestního soudnictví. Dokument je pojmenován podle poslance Davida Lemmyho. Do. Republik svobodných. Ve své zprávě laboristický poslanec sepsal 35 konkrétních doporučení ke zlepšení soudního trestního systému pro menšiny, včetně takzvaného odloženého stíhání, které umožňuje pachatelům, když na svém kontě nemají více než jeden vroubek a pro společnost představují nízké riziko, dobrovolně souhlasit s rehabilitačním programem jako alternativu k trestnímu stíhání. Fuck off. Fuck. Je to zvýhodňování menšiny na úkor ostatních. To je vlastně rasismus. Ano, to je rasismus. Mm-hmm. Ale lidi, rasismus přestane existovat, jakmile o něm přestanete mluvit. Ano. Rasismus je něco, co... Ináč ono technicky, keby jsme se hrali so stoličkami, tak on rasismus neexistuje. Protože my jsme všetci jedna rasa. A to ľudská. My jsme len dělaní na farbu pleti, na etnikum. A to není rasismus. Ano, etnikum. Jaký jsou etnika? Europoidní, negroidní, mongoloidní a aboriginci, no. No. Takže... A kdo z vás neví, kdo jsou aboriginci, běžte zpátky na základ. Ne. Víš, nevím, jestli se to teďka ještě učí. Za mě ještě jo. Ale to bude tím, že já jsem mal normálnou učitelku, která nás to učila, takže... Nebyla rudá. Tak my dva nejsme tak daleko od sebe. No, však právě. Jdem dál. Mnozí se obávají, že osamělost v takovém rozsahu bude mít dlouhodobý vliv na dětskou psychiku. Možnosti poruchy duševního zdraví podle Lachinové chtěl využít i John krátce po nástupu do vězení. Byla mu ale umožněna až o několik měsíců později. Dobře, ale já bych chtěl třeba přikrát, co je ta možnost podpory duševního zdraví třeba? Baseballovou pálkou po... Ne. Nebavíme se o lobotomii už. Ale on je černý. A mnoho mladých lidí přicházejících do vězení náleží k africkému či jinému menšinovému etniku. A podle statistik budou patřit k nejchudším v naší zemi. Imagine my shock. Řekl stínový ministr spravedlnosti David Lemmy pro CNN. Mnoho z nich bude v různých aspektech života zažívat traumata a mnoho z nich bude zneužito dospělými, se kterými se dostali do toho zločineckého prostředí. Toto je hardcore aj na mňa. Jdem dál. Bíden. Je, vidíme Davida Lemmyho. Ukáž. David Lemmy je ne...
Bavlňák. Bavlňák. Bavlňák, ktorý zdieľa bielú ženu. Asi by chcel vo... Obdivovať. Vokrast. Nepomier výdika černých viezd. Vládní údaje viezdní z Anglie a Walesu ukazují na nepomierne zastúpenie osob iné barvy pleti a etnických menšin. Podľa údajú vlády z března 2020 tvoří tyto skupiny 27 celkové vězeňské populace. Tyto už tvořili černoši a naši etnické menšiny populace vězeňské mládeže ve více než polovině případů. Imagine my shock. Ale počkej, předtím jste mluvili o celkové vězeňské populaci a teď mluvíte o mladiství. I called it a straw man. V květnu už tvořili černoši a další etnické menšiny populace vězeňské mládeže. Jo, to už jsme četli. Údaje sčítání lidu nicméně ukazují, že černoši, Aziaté a další etnické menšiny přesunuli 14% celkové britské populace. Podívejte se kurva na Ameriku, tam jsou černoši kolik? 13%? A mají na svědomí víc jak 2/3 trestné činnosti. Mhm. Ano, prostě v Americe černochov je menej a mají viacej kriminálních zločinů než bílí. Někde je problém, soudruzi. Ale ne. Ale není paradoxně, keď si pozrieš, ale kde býva najmenej týchto problémov? V republikánskych štátoch. Ne, v republikánskych štátoch celkovo. Tam, jak si... Tam ta kriminalita býva nižšia. Čím to asi tak bude? Nebo je to možno tým, že všetci tam vlastne zbrania a chránia sa sami? No, ubelej moc líbí ta bíla, prvne. Tu máš umbelieho. Umbele. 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 Ty debile. Debile. Jdem dál. Zatímco celkový počet dětí v posledních 10 letech výrazně poklesl, u dětí etnických skupin je tento trend daleko menší, vysvětlil tím Batman. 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 Je Batman. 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 Rakovina hrdla. Místopředseda Národní asociace pro spravedlnost mládeže. Úroveň zastoupení je výraznější u afrických a karibských dětí a dětí smíšeného původu. Takový trend je to šokující. Imagine my shock! Nebo je to možno tým, že väčšina tých malých nugátov je vychovávaná v rodinách, ktoré jaksi kriminálne moc čisté nejsú? Ach jo. Tyto rozdíly jsou součástí probíhající debaty o rasové nerovnosti v zemi. Po demonstracích Black Lives Matter! Ve Velké Británii oslavil premiér Boris Johnson vznik nové komise pro rasovou etnickou dispolaritu. Ne, Borisy, ne. Oni tě zožerou. Lemmy, který v roce 2017 podepsal vládní zprávu o zacházení s černými asijskými a našimi etnickými menšinami, systém trestního souvislí, však tento plán zamítl jako nesmyslné gesto. Napsané na zadní straně balíčku cigaret. Dobrá vláda. 16-letý John po zkušenostech se samotou během pandemie, pandemické izolace, doznal, že mu samota způsobila problémy s duševním zdravím. Obvykle bývám v tomto smyslu velice vědomý, ale teď stačí vteřina a všechno jiné. A zhoršuje se to. Uvědomuji si, že jsem v té nejčistší podobě a to mě znepokuje. Jsem v pořádku, najednou stačí jedna myšlenka a pak se celá moje nálada změní. Jo, extrémní izolace má takovýto vliv na lidi. Mm-hmm. Jo, ale zase, pokud máš k dispozici všechny ty věci, aktivity. No, o ty si mi víme, že jsi mangon. Neboj se, ale my tě máme i tak rádi. Jo. Mám... Jsi v Cripple Corps. O, jsi jaký to... Jo. Kurva píča! Ok, jdem dál. A tata, proto jsme právníků dalších těchto dětí. Pojďme. Pojďme.
Jasný případ není ojedinělý. Spousta z nich je celou noc vzhůru a spí ve dne. Je to velmi běžná věc, která se stává, když se dlouhou dobu zamčení v malém prostoru bez podnět. Říká pro CNN Laura Jane Jerome, právní ředitelka Howardovi. Howard, jo, je to Howard, že jo? Něco na monitoru. Howardovi lidi za trestní reformu. Podmínky jsou podle mě nelidské. Právní systém ve Velké Británii je rozdělen podle regionu. Takže se tyto podmínky vztahují pouze na věznice v Anglii a Walesu. CNN kontaktovala skotskou vězeňskou službu a dozvěděla se, že děti i během pandemie nadále trávili většinu času mimo své cely díky malému počtu vězňů. Ano, díky malému počtu vězňů. Takže... Borisi, to si ma teraz sklamal, že si týmto kreténom ustúpil. Oni ťa zožerú. Je zavretá sekce? Nie, je zavretá. Není. Ujvá. No, okej. Okay. Jdeme dál. Víte, kde som nechal sírky? Bude ti stačí toto? No, požár katedrály v Nantes. Jo, tam jsem zahodil toho vajíčka. Kurva. Libore, já jsem ho hodil hned ještě po tebe. Ale tam něco plašla? Asi to. Ty popři, ještě na nás naběhne francouzská policie a Interpol na nás naběhne. My čuráci. A já jsem ti říkal, že cítím benzín. Ty jsi říkal, že měli sračky, že jsou ožralej. Ty jsi byl ožralej, ty debile. Ale benzín tam byl. Viděl jel Boris. Ano, však ale Boris ho tam vylieval. Potom sa vrátil. Borisy. To čo poviem. Keď máš dieselové auto, nepotrebuješ benzín. V souvislosti se sobotním požárem katedrály v Nantes, policie zadržala 39-letého rumunského uprchlíka. Kubeli. Umbele si chce opět gazelu. Ale ach, nelíbí ta velká kamená jeskyně. V katedrále dělal dobrovolnické práce. Nyní bude dokazovat své alibi. Podle informací francouzské televize LCI, policie v neděli v souvislosti s vyšetřovaným požárem v katedrále v Nantes zachoval 39-letého muže, rwandský uprchlík, pracoval jako dobrovolník pro potřeby katedrály a v pátek večer měl na starosti uzamčení budovy, uvedla LCI a situovala na něho strážního zástupce Pierre Sinist. Sinist řekl, že byl muž zadržen, aby objasnil mezery ve svém rozvrhu. Soudruhu, kde jste byli? Dobře, teď jdeme ze svahy. Katedrála svatého Petra a Pavla se ocitla v plamenech v sobotu ráno. Pod kontrolou se oheň podařilo dostat kolem 10. hodiny dopoledne. V odpoledních hodinách se podařilo jej zcela uhasit. No, to zvládne líp než Notre Dame, teda. Notre Dame bude hodně dlho. Hele, Francouzi, vaše katedrály jsou jak z glit. No. Umblebu se nepáčí, ta velká bílá kamená jeskyně. Děve, zaují mi zpátky tu pouzu, prosím. Co s ním přiškolo? Tak, ale ty jsou v komentář. Meanwhile in Dave's head. Bože, to jsou kokotí. O ty si máš urobiť fotec a robiť z toho mím. Alebo respektíve video, no. OK, jdem dál. Přestože důvod požadu dostaný znám, úřady zahájili vyšetřování možného trestného činu z žhářství kvůli zjištění třech ohnísek požáru. To je nějaký zvláštní člověče. Imagine my shock. Ha ha ha.
Jo, takhle, teď stahuji jenom, takže to má 160p, opis. Ty vole. Takže pixel číslo 1, pixel číslo 2 a pixel číslo 3. Jdem dál. První vyšetřování neodhalilo žádné stopy po vloupání. Největší škody požár nacházel na varhanách a okně z barevného skla. Já, ty vole. Jak to říct? Představte si normální okýnko, metr krát metr z toho malovaného skla. Tak to stojí mega. Mm. Tak si představte to obrovský několika metrový ok. To bude stavit varhany. Hodně, hodně, protože pre každou katedrálu a kostol se varhany robia na zakázku. Hele, jako já jsem zažil, kdy jsem viděl Kastelána, jak málem zabil zedníka. Protože Kastelán měl rozdělený varhany, protože se opravoval na kaple. No, tak zedníci si vzali jedno prkínko na podložení lešení. Vzali si prkínko z varhan, kde to musí všechno prostě dělat tak, aby to těsnilo na sebe. Byly to originální varhany z nějakého 17. století. Oh. A co se tím prkínko nestalo? To se prohlo. A když to Kastelán zjistil, tak za něho zašla, i odpověď byla... Šéfe, se nezblázni, teď řekl to jen prkínko. So much confused. A on pod tímto... Triggered. No, tak jako firma dostala úhradu škody, no. Kouko. Tak po Omega to bylo určitě. 10. Myslíš, že ty zedníci... To se musí komplet všechno dřevo vyměnit, aby to mělo zvuk. Takže zedníci... To byla kompletní restaurace těch varhan zaplatili. No, takže zedníci už jsou bez práce, 100%. Jo, Otisi, já jsem to prkínko viděl, to bylo takový prkínečko. Takovýhle malinký hajzlík. Kdyby sáhli, šli do druhé místnosti a tam bylo, kde bylo dřevo na zátop, nebo prostě záklopy na strop, to by nebyl problém, ale... No, bohužel. OK, komentárová sekce. To nebylo Rage Mode Activity, to bylo Repenter. OK, tak, jdeme se pozdrat dneska podle dobe na Slovensko. To dlouhé době, že jsme tam každý týden. No, nejsme tam úplně každý týden. No, Dave je tam každý den. Jo? Bohužel, no. Ty si asi už pak vážně nebyli rádi varhany. No, rasismus voči varhanám. Tak, Dave, jdeš na to. Jako Organ Lines Matters. Napiš to na Twitter. Takže Čaputová podpísala balík opatření na podporu podnikania, takže tady máme Sulíkové kilečko. Ano, Sulíkové kilečko. Co vám musím nechat na tu Čaputovou si dál zpět koukat? Oh, hello there. Právna norma prináša celkom 114 zmien. Viacero sa týka zamestnávateľov a podnikateľov. No jo, na Slovensku najhoršie podnikateľské prostredí. Mhm. Podnikatelia to majú ťažké a keď majú to na piču podnikatelia, tak potom to majú na piču aj zamestnanci. Zrušenie viacerých oznamovacích povinností, bankového odvodu či zavedenie účinnosti daňovo-odvodných zákonov najskôr 1. januára. Toto sú len niektoré zmeny, ktoré priniesie balík opatrení na podporu podnikania, tzv. Podnikateľské kilečko. Áno, to je... Tak ho podpísala prezidentka Zuzana Čaputová. Áno, to je práve z dielne našej strany SAS. No jo, mi sa strašne ľúbilo, jak to podnikateľské kilečko proste... Smeráci to strašne hejtovali. Smeráci nerozumejú ekonomika. To bylo skrátené v legislatívnej konaní. Hm? Ale to, že 13 pochodky pred voľbama byli skrátené v legislatívnej konaní, to ich netrápí. To je v pohode, soudruhu. To je v pohode, no.
Jinak všiml si z toho hry, že jsme rádci častěji šli a i Pelegrinio strana hlas častějšího, protože jsou levicová strana. Když si toho nehovorili, teda z toho hra furt. Ano. Tak Orange Man Bad, Orange Man Bad. A smer, I'm communist. Čakám, kedy sa vybijú medzi seba, budú po sebe kričať: ja som väčší komunista! Ne, ja som väčší komunista! You are heretic! You are heretic! Vyriečené. Cieľom návrhu zákona je všestranná podpora podnikateľského sektora pomocou opatrení napomáhajúcich oživeniu ekonomiky v čase nasledujúcom po útlme spôsobenia pandémie choroby COVID-19. Návrh zákona obsahuje opatrenia administratívnej povahy, ako aj odstránenie byrokratických obmedzení malých a stredných podnikateľov a uviedlo MHSR v prekladacej správe. Good, very good. Už zase niektoré povinnosti. Právna norma píše celkovo 114 miest. Originálne ich bolo to všetko nejakých 99? 98. Ale 98, no a to sa rozšírilo ešte. Mm-hmm. Viacero sa týka zamestnávateľ. A jo, čítal som si ich, ja vím, co tam bylo. Není to vôbec špatné. Tak. Tam boli extrémne super veci práve v tom podnikateľskom kivačku. Také maličké blbostičky, ale poďte mu podnikateľ, to pomôže. No samozrejme. Viacero sa týka zamestnávateľov a podnikateľov. Firmy nedostanú pokuty za neplnenie povinností. Oznamovať úradu práce voľné pracovné miesta a ich charakteristiku. Čakalo zamestnávateľ, není povinný oznamovať voľné pracovné. No, doteraz bol, ale ako... Teraz už není, no. Normálne kapitalistické a demokratické štáte nemusí byť povinný. Samozrejme. Tak ako pro nie je to, pro niekoho je to dobrý, akože třeba tam leží nejaká agentúra z dohodí. Mhm. Dohodí lidi, nebo pracák, že dohodí lidi a takhle. Ano, a mal by to byť dobrovoľné, nepovinné. Ja to. Okrem toho sa zrušia niektoré povinnosti ako oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Ale aj inšpekcie práce. Daňové a odvodové zákony sa budú meniť len raz do roka s účinnosťou náskôr 1. januára nasledujúceho roka. Návrh rušuje bankový odvod na Slovensku. Banky už nebudú uhrať za splátky osobitného odvodu za 3. a 4. rok 2020. Vláda sa s bankami dohodla, že z peňazí vybraných na odvode sa vyberie miliarda eur a vyloží sa do rozvojového fondu Slovenska. Peniaze budú môcť byť použité na rôzne kľúčové štátne projekty. A to není až tak bad. To není vôbec bad, to je práve super. Dá sa to trošku exploitovať samozrejme, ale keď to bude dobre použité, tak proč ne? Pozri, robil podnikateľské kilečko, robil dlhoročný ekonom, ktorý ekonomike a celkovo trhovému systému týmto veciam rozumie, takže ja si myslím, že... Okrem zrušenia bankového odvodu poslanci najviac kritizovali, že telekomunikačné spoločnosti by mohli bez povolenia kamkoľvek umiestniť menšie vysielače. No a čo? No a co? Čak lepší signál? No. Tento bod sa však pozmeňujúcim návrhom Tomáša Šudíka a Petra Krepského, obaja Oľano, zo zákona vypustil. Kde do prdele Oľano? Čak ono, stejná, keď chceš niekde umiestniť vysielač, tak si musíš kúpiť pozemek. No a hlavne... Keď mimo mesta a keď chceš v meste, tak aj tak musíš ono mieť povolení správcu. Mhm. Máš pokračovať. Toto mielo iba upevniť. Áno. Povolený totiž rezor hospodárstva navrhoval, aby sa nevyžadovalo stavebné povolenie ani ohlásenie pri stavbe elektronických komunikačných sietí. Teda nosičov telekomunikačných zariadení umiestňovaných na existujúcich objektoch, no, v meste. No. Ktoré nepresahujú výšku 2,5 metra, šírku 2,5 metra a nezasahujú do nosných konštrukcií stavby. No to sú vysielači väčšinou na čižákoch. Mhm. Zmeny v sociálnom poistení. To je celké zajímavé, pretože ja mám nejaké poistení tu a tam nejaké. Ja ich mám celké dosť tých poistení. Taky tak. Ale ja si ich platím. Okrem prvého pilieru, ten samozrejme neplatí nikto. Mm-hmm. Zmeny sa dotýkajú aj zákona o sociálnom poistení. Rušia sa niektoré povinnosti zamestnávateľov voči sociálnej poistení. Upravuje sa lehota, do uplynutia ktorej je zamestnávateľ povinný doručiť SP sociálnej poistení evidenciu,
kterou vědí o svojich zaměstnancoch na účely sociálního pojištění a tak, aby se vo výplatnom termíně zpracovali mzdy a následně bude mať zaměstnavatel čas ještě do konca měsíce poslat evidenční list dôchodcovského pojištění. Pardon. V případě sociálního pojištění se zostatok správného fondu nevyčerpali 31. decembru 2019 po schválení účtovnej závěrky neprevedie do rezervného fondu Solidarity. Mhm. My máme se fond Solidarity. Ano. To nevím. Spýtaj se Roberta. Já jsem lavicová strana. Come on. Návrh rieši aj odvolanie voči tzv. Miliónovej pokute pre obchodné reťazce, ktoré bude mať znovu odkladný účinok. V rámci balíka opatrení sa totiž zároveň novelizuje zákon o neprimeraných podmienkach v obchode s potravinami. Jo. Jo. To ten starý je, no. Mhm. Preto väčšina ľudí z Holíča chodí do Hodenie nakupovať. Mhm. A ty, co žijú pri Rakúsku, chodí do Rakúska. No. Nie, yeah, jo. Že poriadková pokuta je splatná do 30 dní od dňa nadobudnutia pravoplatnosti rozhodnutia o jej uložení. Rozumie sa tiež povinnosť lepiť nálepku na čelné sklo vozidla ako dôkaz o vykonaní technickej emisnej kontroly a kontroly originality. To by malo viesť o úspore finančných zdrojov a zjednodušujú administratí spojených s ich vydávaním. To je super vec. Ako jo, ako trošku to uľahčí, nebudeš mať na aute zbytečnú nálepku, ale ako to je malinká. A to je STKčko, to je stejne akoby... Ako ja som stále za to, že to sú také veci, ktoré na tom aute by si nemusel mať. Malo by byť normálne proste evidencia, kde proste keď si vyhodia tvoje číslo ŠPZ-ky, tak im to tam všetko proste vyskočí. Jasne, ale tak to je pro policajty vlastne. No. Když policajti vidí, že je zastaví, koukne sa na nálepku a říká, aha, čuráku, ty máš 2 roky propadlo ve STKčko. To ja poctivo chodím, poctivo. Moje auto prešlo STKčko minulé, mám lepší emisie, jak niekedy dneska ešte nové dízle. Na staré 23 ročné vrátine. To je smutné, ale pro tě nové dízle. Ale to máš jak známej, ten má jestli 30 toho prvního polo nebo něco takového dízláka. A to je jenom. Sluneš rostlinný olej do nádrže a sluneš svůj olej do motoru. Takhle na to ještě 30 let. V životě na tom neměním olej, on tam jenom olej dolívá. Ale bože, já tomu to nechci vidět. Náhodou to má emise úplně jak nový auto. Ne, keď rozebereš motor, máš ventile, hej, to bude všechno zapečené. Rozebereš to, podívej se, tady máš oné, o hridel, kde ti jdu písty, to bude všechno zapečené. I ve 30 let stará rachotina. Pokiaľ by to bolo zapečené, tak by to 30 rokov nejazdilo. No, to jazdí bude, keď tam dolevá ten olej, on tam tak ešte trošku premýša. Podpora malých a stredných podnikov. A cestovná agentúra sprostredkúva predaj za jazdou pre obchodníkov, ktorý nesídla v Slovenskej republike, mala by byť schopná na požiadanie orgánu dohľadu doložiť základné informácie o obchodníkovi, pre ktorého zájazdy predáva. Zároveň sa vypustí povinnosť cestovnej agentúry predávať tieto doklady o zahraničnej cestovnej kancelárii cestujúcemu. No. Je to keďže... sakra. Taký áno, to je keďže to sakra, no. Toto možná trochu nechápu, to mi vysvietlete, jak to funguje teda. Takže, prečítame si to ešte raz. A cestovná agentúra sprostredkúva predaj zájazdov pre obchodníkov. To je trochu špatne možno napísané, to mohlo asi pre firmy možno bolo myslené, ktoré nesídla v Slovenskej republike, no. Mala by byť schopná na požiadanie orgánu k dohľadu doložiť základné informácie o obchodníkovi. Takže ako, keď nejsi podnikateľ, tak cestovná kancelária musí doložiť proste o tom obchodníkovi informácie. Ja som to pochopil, že to je vlastne, když má
je slovenská cestovka, ale jakoby prodává zájezdy tamhle nějaký německý cestovky. Mhm. Že to je takhle. Mhm. No to je divně napísané. Mhm. Je to fakt zvláštní. Protože zájezdy prodává. Zároveň se vypustí povinnost cestovné agentury předkládat tyto doklady o zahraničné cestovné kanceláři cestujícímu. Ano, ano, měl spravdu, Libor, je to tak. Dobre. Tiež sa vypustí povinnosť cestovnej kancelárie zasielať rovnopis zmluvy o ochrane pre prípad úpadku orgánu dohľadu. Hm? Plénum schválilo aj niekoľko pozmeňujúcich návrhov z výborov. Jedným z nich sú napríklad opatrenia v oblasti automatickej výmeny informácií na účely správy daní. Zahŕňa aj platenie pred dávkou na daň z príjmu právnických osôb, ako aj odpočet daňovej straty. Neviem, no. Prečo, ale mám taký pocit, že ten, co písal tento článek, už tak si som mu moc nechcelo. Schválený pozmeňujúci návrh tiež rieši podporu malých a stredných podnikov, ktoré zasiahla koronavírusová kríza. No, uvidíme. Návrhom zákona sa ustanovuje mechanizmus, ktorý má zabezpečiť zjednodušenie poskytovania dotácií transparentným a efektívnym spôsobom. A to tak, aby sa dotácia dostala k adresátovi podpory a čo v najkračom čase, uvádza sa v pozmeňujúcom návrhu. Dotácie, to budú asi euro, dotácie najskôr podľa mňa. Mm-hmm. A tým má na starosti Remišová. No. Tak uvidíme. Ako celý ten celé to Sulíkové kilečko není vôbec špatná vec. Ale sú tam niektoré veci, ktoré tu autor napísal, jak... Jak školák. No. Odborný školák. No. OK, ideme ďalej, pretože... Ty chcem neodborný školák. Pretože je čas si kopnúť do Matoviča, takže... Jo, jo. No, Matoviča sa zistilo. Taký jedna taká vecička, čo sa zistilo aj Borisovi Kolárovi, zistíme v článku. Matovičovi koalícia zmenila výber šéfa prokuratúry, ako v Európe. Ne, sorry, to je Šeliga. To je špatný článek. To mám ja potom. I'm sorry, takže, I am lesbian. No, tady budeme riešiť, čo týče hlavne výber prokurátora, lebo mohol si vybrať prokurátora do vtedy, dokáž sa ti prihlásil iba niekto, kto mal, myslím, že školu a prax. Mhm. Pocit. Jo. Což dáva smysl. Mhm. Áno, teraz trošku pozmenilo a môže byť voľba prokurátora. Ale ono to bylo väčšinou oné, väčšinou to bylo nejak vždycky ovplyvnené za smeráku. Imagine my shock. Áno, však zde sa dostali ľudé, ktorí nejak holdovali smeru. Ale však samozrejme, je to prokurátora. Teraz sa to má zmeniť a má to byť tá voľba trošku slobodnejšia, môžu tam prihlásiť aj ľudia, ako no, majú školu, treba chcú byť prokurátori, víš, a takto. No jo, ale ako tá praxe, tá ako by tam mala byť prokurátor. Fuck off, meritokracia, tu by mala byť meritokracia v tomto. Ideme si to prečítať, zistíme o tom viacej. V Nemecku sa generálny prokurátor môže stať len človek, ktorý už za sebou prokurátorskú prax má. Na Slovensku sa s ním bude môcť stať aj neprokurátor. A to je špatné, to je hodne špatné. Mm-hmm. Ale problém je v tom, že... Jak má on získať tú prokurátorskú prax? Ty nepotrebuješ prokurátorskú prax. Tebe stačí, aby si pracoval v tom sektore, lenže pokiaľ sa tam bude dostať človek, ktorý 20 rokov kydal hnoj, ale má vysokú školu, tak ako on, tak a pojeď na prokurátora, tak to je prúser. Áno. Veš. Z generálneho prokurátora na Slovensku najviac utrpelo VR, keď tento pozor zastával Dobroslav Trnka. Ten mal s prokurátorskou veľmi veľa spoločného. Asi, no, ako tak, asi tak ako ja s Tibetom. Jo, ale podľa Číny Tibet neexistuje. Ani Hongkong. Ale Hongkong už neexistuje. Slobodu Tibetu! Slobodu tému arabskému štátu, ktorý je v Číne, ale neviem, jak sa volá, alebo má komplikované meno. Nedávno som totiž prevalil škandál, že Trnka spolupracoval s mafiánom Marianom Kočnerom a spoločne priamo pracovník generálneho prokurátora namontovali kameru a nahranie návštev. Mimochodom, nechápem, jak mohol byť Kočner taký debil, že si všetko natáčal. Čak sa mne to navíš, jak páky, jak sa povie. A, tak si sa potom k tomu niekto dostal. Okrem toho, v Trnkovom trezore ukrývali aj zvukové nahrávky údajného spisu SIS Gorilla.
SIS Gorilla namiesto toho, aby jich dal Trnka vyšetřovatelom. Ježiš, to je to. To je, no. Proč tam bol? Protože hádaj. Kočner a Smer, Kočner a Smer. Kokot Kočner a Smer. Väčšine terajších vládnych strán sa ešte za čas opozície nepozdával ani výkon Trnkového nástupcu Jaromíra Čištára, ktorý bol spolužiakom ex-premiéra Roberta Fica. Imagine my shock! Hej, zbavili sme sa mafiána! Tam je tam druhého. Aj preto prišla koalícia s nápadom zmeniť voľbu generálneho prokurátora. Doteraz sa o vedenie úradu mohli uchádzať prokurátori generálnej prokurátory. Takže musíš byť prokurátor, aby si sa mohol stať prokurátorem. Musíš byť ve strane. Áno, no stranické. To. Národná rada v stredu schválila, že do čela generálnej prokuratúry by mohli kandidovať aj právnici, ktorí predtým v prokuratúre nepôsobili. To by otvorilo cestu aj ku kandidatúre Daniela Lipšica, čo už kritizuje opozícia. Fako, Lipšica dať do prokuratúry. Lipšič je haf, na mafiánu. Lipšic za týždeň zavre celý Smer, pretože nájde spôsob. Na pitbull. Takže podľa zákona, pokiaľ zákon podpíše prezidentka, novú voľbu si vládne strany budú môcť odskúšať už v lete. Je Čišnárovo funkčné obdobie sa končí už tento piatok. A toto bolo 16.7., to znamená, že to bolo ve štvrtek, takže už skončil. Uh-huh. Pre voľby generálneho prokurátora nie sú v Európskej únii jednotné pravidlá. To nie sú pre nič. Niekde môžu kandidovať len prokurátori, inde aj právnici a iní profesí. Aj právnici iných profesí, tak. Aktuality SK preto prinášajú prehľad, ako je to s výberom a voľbou generálnych prokurátorov vo vybraných štátoch únie. Prehľad je spracovaný podľa porovnávacej analýzy, ktorú v júni pripravil poslancom parlamentný inštitút Kancelária Národnej rady. Takže máme tady prvé, je Maďarsko. Generálny prokurátor sa v Maďarsku môže stále prokurátor. Volí ho parlament na návrhu prezidenta. Ktorý je jediným oprávneným orgánom podávať návrhy na jeho voľbu. Na zvolenie kandidáta je potrebný 2/3 súhlasu parlamentu. Jeho funkčné obdobie je 9 rokov. To je skoro definitíva. Generálny prokurátor má právo vybrať prokurátorov, ktorí s ním budú spoločne pôsobiť na generálnej prokurátore. To je špatne. Mm-hmm. Maďarský generálny prokurátor má aj tzv. Kreačnú právomoc svojmu zástupcovi, ktorú v iných štátoch nepoznajú. V praxi to znamená, že maďarský prezident menuje zástupce generálneho prokurátora, ktorý mu navrhuje samotný generálny prokurátor. Prokurátor v Maďarsku musí spĺňať tieto podmienky. Je maďarský občan, má právnické vzdelanie 2. stupňa a má aspoň ročnú prax vo výkone právnického povolania. Nie je členom politickej strany ani hnutia. O, to je fajn. To je správne. Prokurátor by nemal byť členom žiadnej politickej strany. Hej, ale komouši si vždycky dajú cestu. Samozrejme, ale komouši sú trošku inde. Hodne niekde. A teraz sa podívame na Česko. Libor don't give a shit. Ale mne sa odepsal. Tu sa to v Česku majú odlišný model, ako v ostatných európskych krajinách. Prokuratúru nepoznajú, existuje u nich systém štátnych zastupiteľstiev. Na jeho vrchole najvyššie štátne zastupiteľstvo s najvyšším štátnym zástupcom, teda akýmsi ekvivalentom generálneho prokurátora. Tohto človeka menuje vláda a na návrh ministra spravodlivosti a to na dobu neurčitú. Môže ním byť český občan, ktorý dosiahol vek 25 rokov, takže ja nesem český občan, ale vek na to mám. Ale to druhé na to nemáš. No, tak. To je ukončil druhý stupeň právneho vzdelávania na Vysokej škole v Českej republike. Podľa porovnávacej analýzy NRCR, Národnej rady Slovenskej republiky, ministerstvo spravodlivosti včera v júni minulého roka pripravilo návrh zákona, ktorý by mal pospešiť podmienky na voľbu menovania najvyššieho štátneho zástupcu. Týmto zákonom by sa stanovila najvyššiemu štátnemu zástupcovi povinnosť 15-ročnej pracovnej praxe. Ty vole. Uh-huh. Ale na ten post si myslím, že niečo také proste potrebuješ, sorry.
z čeho by musel minimálně 10 rokov působit jako sudce alebo štátní zástupce. Jo, tak sudce alebo prostě, štátní zástupce, takže... Vem si, tam jde o to. Je to nejvyšší vlastně státní zástupce, tím pádem obdáme amerického nejvyššího žalobce, ten jde o to prostě, aby on věděl, jak postupovat, tím pádem, aby je dobrý, že má mít tu soudcovskou praxi a, a k tomu minimálně 5 let aspoň jako řadový právník. Mhm. V Amerike to máš ještě prísnější na tu volbu. Tam je to o hodně prísné, tam se fakt je bitka. Tam už jenom stát se státním zástupcem, nebo návladním, nebo jak jsem to... Návladní, no. Tím se stát je problém. Mm-hmm. Úprava by zavedla i 7-ročné funkčné období bez možnosti opětovné kandidatury. Další máme Polsko. Polku nikdo nedává. Vaše systéma a susedné Polsko. Generální prokurátor jsou v nich stává minister spravodlivosti. Oba posty jsou oddělené, ale zastává i ten jistý člověk. A která ze šéfa rezortu spravodlivosti nemenujú priamo prokurátora, tak polským generálnym prokurátorom nemusí byť človek z praxe v tejto právnickej oblasti. Tačí, keď verí v Čízesa. V Čízesa. Podívejte, co Ježíš dokázal! Ano, to je proti Boží vůli. Není ale podle vás všechno Boží vůle. Ty asi půjdeš do táboru, protože seš proti nám, křesťané. Takže v současnosti se post zastává Zbigniew z Jubru, který na prokurátore působil. Generální prokurátor musí mít polské občanstvo, magisterský titul práva, nesměl by být spolupracovníkem orgánů štátnej bezpečnosti, ministra spravodlivosti a teda i generálního prokurátora jmenuje prezident na návrh predsedu vlády. Tak, ať si pozrieme Bogiet. Bogiet. Co máš hry, Bogiet? No, ani deňa fuck? Excusez-moi? Excusez-moi. Francouzský systém prokuratury je zvláštny tým, že sa považuje za súčasť súdnictva. Na vrchole tejto hierarchie stojí minister spravodlivosti. Po Francúzsku je najvyšší generálny prokurátor, ktorý pôsobí pri kasačnom dvore, tak povediac odvolací súd. Generálny prokurátor pri kasačnom dvore je menovaný prezidentom na návrh ministra spravodlivosti o tom, čo najvyššia rada súdnictva zaujme stanovisko k uchádzačom. Kandidát na generálneho prokurátora nemusí byť bezpodmienečne prokurátorom. Musí spĺňať nasledujúce kritéria. Byť francúzskym občanom, mať požadované právnické vzdelanie, mať občianske práva, mať dobrý... Čo? Čo? Mať občianske práva. Vy máte francúzského občana, co nemá občianske práva? Francúzsko. No, jeden. Mať dobrý charakter a splníte povinnosti zmysle zákona o štátnej službe. Čo znamená dobrý charakter? Čo kurva znamená dobrý charakter? Jo, keď podporuješ Emmanuela Macrona. Vtedy máš dobrý charakter. Čož mimochodom pre všetkých Macron je diktátor. Áno. Až o tebe si stále pokračujú. Áno, ale no diktátor, ale už. To je to isté. Prokurátorov Francúzska na rozdiel od slovenského systému nie sú podriadené ostatné nižšie stupné prokuratúry. Súčasný systém vo Francúzsku však predchádza zmenami. Existujú tam snahy o posilnenie jeho nezávislosti. Ja by som preskočil to, to je strašne zdlhavé a zbytočné. Ja by som tam asi prečítal len ešte to Slovensko, ako je to doteraz a to je všetko. To máš na spodku. To je konec toto. Není, no. Máš tam ešte pokračovať. Aha. Ne, preskoč to. Tak daj tam len čo musí splňať a ideme ďalej. Takže nemecký kandidát musí byť nemeckým občanom, absolvovať 7 semestrov štúdia práva zakončeného prvou štátnou skúškou v právnickom odbore. Postúpiť praktickú stáž v rámci súdov v jednotlivých spolkových krajín. Ty vole. Hej, to není špatné, ale zase na druhej strane. Áno, to jemu stačí dať bakalář. Nehobí. Musí být minimálně jeden semestr magistrovi. Mhm.
Hej, ale to zase není špatné, protože v podstatě tam nabereš zkušenosti, hlavně tými v rámci těch praktických stáží. Takže jako... Dobre, tak máme teda na Slovensko. Ako sa má vybrať a voliť nový generálny prokurátor na Slovensku? Generálny prokurátor sa bude môcť stať aj neprokurátor. Zavádza sa verejná voľba a verejne vypočutie kandidátov. Predtým poslanci hlasovali tajne. To... Vidí s tou blbý. Odvolať ho bude možné aj z toho dôvodu, ak svoju funkciu prestáva vykonovať riadne, čestne, nezávisle alebo nestranne. Jo, ľudia sú blbí, ale zároveň môžu odvolať, ktorý sa nezľúbi. Jo, ale vem si, tamhle nejakej bača Juraj, tamhle od nejaká statier, ktorý každý deň akorát tam vyháňa a zaháňa ovce. Bo ovcoch, pretože v Tatroch to sklonil podľa vzoru hroch teda. No, tak jako ti bude kecat do prokurátora, protože se mu tady tento Juraj se jmenuje stejně jak já. No, však právě, ne. A verejné to... vypočutě kandidátů může být verejné jako... To budou vypočívat samozřejmě asi politici, ale bude to asi nahrané podle všeckého. To nič nemení na tom faktě, že jsou lidé blbí. Veřejná volba tam záleží, co tímhle chtěl básník říct, jestli to bude veřejná, že budou volit. Podľa mňa to nebude verejná voľba, je to iba verejné vypočutie. Nebe prečiť tú vietu ešte jednou. Zavádza sa verejná voľba. Mhm. Ja vím, moc informácií na tebe. Ja už moc, už sa toho počítal príliš mnogo. Ivane, dej si vodku. Ivane, daj si vodku, ja to dočítam, keď chceš. No už to môžem vypočítať. Vy týkajúce do špeciálneho prokurátora. Špeciálneho prokurátora budú môcť navrhovať okrem generálneho prokurátora aj poslanci. Minister spravodlivosti, predseda ústavného súdu, ombudsmanka, rada prokurátorov, profesína, organizácia právnikov či právnické fakulty, Akadémia Policajného zboru Slovenskej republiky alebo Ústav štátu a práva Slovenskej akadémie. Po novom sa nemôže stať ako doterajší sudca či prokurátor, tak aj človek, ktorý bol najmenej 15 rokov činný v právnickom povolaní. OK, to je not bad, 15 rokov si myslím, že je také... No, tak, ako to je doposiaľ? No, Libore? No, prečítam. Slovensko je jediným štátom, ktorý dáva oprávnenie parlamentu, aby hlave štátu navrhoval kandidáta na generálneho prokurátora, ktorého odhlasovala väčšina poslancov. Uchádzači o tento post musia mať najmenej 40 rokov. 10 ročnú prácu za pozíciu prokurátora. Sudcu alebo advokáta, z ktorých aspoň 5 rokov museli kandidáti pôsobiť na poste sudcu alebo prokurátora. Pred hlasovaním o návrhu na vymenovanie musí Národná rada overiť splnenie týchto podmienok. Určite od doby generálneho prokurátora aj 7 rokov. Tia, nesmie byť toho vymenovaná, no. No, uvidíme, čo z toho vznikne, dúfam, sa tam dostane niekto normálny, ale tie zmeny by môžu ešte urobiť väčší bordel, než to je doteraz. Práve. OK, ideme ďalej, pretože teraz ideme kopať do Matoviča. A kopneme si do ňoho hodne. Ty vole, oni pre ťa, ktorý ty píšu len ženské. Ty vole. To je actually ako pravda. Ty? Musíme sa porozprávať. Clan Spurge Kill, Clan Spurge Kill. OK. Mikey! Tak, podľa Šeligu by mal Matovič vyvodiť za diplomovku osobnú zodpovednosť. V západnom svete sa za to odstupuje. Normálne. Lenže, ja, vy sa chcete udržať pri korite, čuráci, skurvení, pojebaní. Aj Boris, tak aj Matovič. Aj Boris Dovar. Boris Dovar. A nasral na chladič. Ak si mám vybrať medzi Igorom Matovičom a Robertom Ficom, tak si vyberám Igora Matoviča, odkázal Šeliga. Podľa podpredsedu parlamentu Juraja Šeligu za ľudí by mal premiér Igor Matovič za kauzu okolo diplomovky voči sa vyhodiť osobnú zodpovednosť. Odstup. Mňa Igor Matovič týmto riadne naštval, lebo je to hamba. Urazil tvoje pocity, povedal Šeliga v relácii na Telo Plus. 3 týždne riešime diplomovky, pretože si niekto nevedel urobiť domácu úlohu a teraz ho to dobehlo.
toto rieši krajina situácii, keď sa na nás valí kríza. Nezľahčujem to, myslím si, že Igor Matovič by mal voči sebe vyvodiť osobnú zodpovednosť. Podľa Šejgu by mal Matovič vysvetliť koaličným partnerom, čo teraz plánuje robiť. Odstup. Opozičný smer SD a aj vznikajúca strana Hlas, smer 2.0, už avizovali, že pokiaľ nasarav na chladič neodstupí, budú zbierať podpis na jeho odvolanie. Ono bola sranda, že ohľadne vlastne tejto Matovičovej idei, kdy po kterom nespravil, tak zrazu Pele povídal, že pojíme sa s týmto oné s našimi opozičnými partnermi so smerom a ja hlavne hledím, že are you sure about that? Ak si mám vybrať medzi Igorom Nasarov Chladičom a Robertom Ficom, tak si vyberám Igora Matoviča. Odkázal na margo možné odvolania Šeliga. Ako ďalej doplnil, pokiaľ by Matovič odstúpil, padla by vláda, musel by dojsť k jej rekonštrukcii. Samozrejme, tá vláda padne, aj tak za chvíľku to vyzerá, že tak či onak. Neviem, čo ide Matovič urobiť. Poznamenal s tým, že sa na to budú premiéra pýtať na koaličnej rade. Šeliga o porušení koaličnej zmluvy. Na tej by sa malo ocitnúť aj stredajšie hlasovanie 17 koaličných poslancov za protipotratový zákon z dielne SNS Kotlebovci. Jo, vás poznáme, Kotlebovci, vy neriešite reálne veci, vy riešite potraty! Budeme sa o tom rozprávať. Super. Olano musí prehovoriť do duše svojim poslancom, na čo sme podpisovali koaličnú zmluvu, na čo sme vôbec koalícia, keď si každý robí čo chce, pýtal sa Šeliga. Podľa Šeligu došlo prihlasovanie k porušeniu koaličnej zmluvy. Nerozumiem, prečo pani Záborská a spol strelajú góly do vlastnej bránky, povedalo. Raši o hanbe Slovenska. Podľa opozičného poslanca Richarda Rašiho odídem zo smeru do hlasu. Precedens, ktorý sa udial novej vláde, jej berie všetky argumenty, ktoré bude chcieť v budúcnosti použiť, pokiaľ sa stane, že nejaká strana bude hlasovať s Kotlebovcami. Imagine my shock. Rašina Margo Matovičovej diplomovky odkázal, že ide o hanbu Slovenska a škandál. Áno, ty debile, a kde si bol, keď sa to stalo Dankovi, ale? Danko a jeho rigiroska. To odvolanie je logickým vyústením jeho klamstiev, vyhlásil. Na otázku, keby bol v rovnakej situácii ako koaličný poslanec, či by žiadal odchod premiéra, odpovedal áno, samozrejme, pretože vy neviete nič iné len odvolávať. Ale ja to len zhrniem, jednoducho, Matovič odstúp, urobil si bordel, všade sa za to odstupuje normálne. Nech táto vláda radšej padne úprimne a nech sú radšej nové voľby, nebo toto nikam nevedie. Sorry, by možno mohol dostať viacej percent. Tak, Dave. No, nedostane, pretože všade sú sami socení. Ale vidíš, prešlo mu kývačko. Mne sa fest ľúbilo, jak som došiel včera do Senice. Tak hádaj co, Flipore. Uh-huh. Ozimil oslov. Zase? A nepozval nás. Nevadí. Došiel som tam a hovorí mi Jozef, že on je, a ty si volil Matoviča, ja neviem, kúkam, ne, ja som volil Culíka. A on že, a to je ešte horší, a že není. A jeden z kamarádov tam povedal, že Matovič je tvrdý kapitalista, to není dobré, ja neviem, ľudí. Ja idu radšej Culíčka. Ja len, že bez toho tvrdého kapitalizmu, tak postkomunistickú krajinu nedostaneš do sračiek. Sorry. Ja viem, že to boli. A prečo sú všichni vždycky socani? Lebo to je jednoduché. Áno. Potrebuješ rozmýšľať, dostaneš peníze a drž hubu. Áno. Lidi sa na to zvykli, no. Áno, pretože sociálny systém produkuje nepotrebných ľudí. Nepotrebných, lenivých, zaostalých občas? Ne, vždycky. Oni vždycky, tí ľudia, stanú zaostalými. Chcel som ešte tomu pripomienku svojmu vlastnému komentáru, ale... Dobre, hry, ideme teda dál. No, čítaš. Našu výčku. Jasne. Čerstvý vyjednal, že sme najvyšší nárus peniaz. Česká republika by mohla z Únii fondu obnoviť díky zmiene kritérií získať skoro 2,8 miliardy eur. 75 miliard českých korun, českých bratov. Více. Než podľa pôvodního návrhu Európskej komisie po skončení druhého summitu Európskej únie věnovaného fondu obnovy ekonomik po koronavirové krizi a budoucímu sedmiletému rozpočtu, to řekl premiér Andrej Babiš.
Už ti trošku prasklo ušo, puško, Tibore. Uško. To nebyl požadavek ode mě, to byl požadavek tady z chatu. Uško. Dej si víc nahlas repráky. Ne, na rozdíl od Harryho, že jsi moc potichu. Harry, boostni si Davea. To je tvůj problém, ale. Dobrý, povedz něco, Habdiba. Habdiba, Habadibaba. Pičo, to je zase moc boostnuté. A já se započul. Povedz něco? Dobrý, to by mohlo být snad dobré. Fajn, jdeme dál. Podle upraveného návrhu šéfra Evropské rady Charlesem i Michaela by mohla Česká Česko přibýt miliarda eur, asi 27 miliard českých korun. Ve víceletém rozpočtu v rámci kohezní politiky se však podle Babiše zatím nerýsuje a hlavním sporným tématem sobotního jednání byla podmíněnost čerpání peněz s respektováním vlády práva. A? Teď mi píše strašně tuhé vety. To je v pohodě. Dave, otázka na teba. Koľko si v živote prečítal knih? Málo. Je to vidieť. Existuje kniha, ktorá je napsaná 421 stran a je to celé jedna vieta. Oh my gosh. A je to dobré. Jako, hele, vem si, ona existuje věta, která jakoby má běžně třeba 4 čárky. A pochop tu větu. Nebo spíš tam musíš sledovat tu myšlenku, jak ta myšlenka se rozvíjí a vrátí se na začátek a pokračuje. Mhm. Jsme starý, Libore. Ale však ten čurák starý jako starší než my. No. Ale málo toho prečítal. Čítání všeobecně nebaví, bo já jsem vždycky koukal skrz videa a informoval se skrz videa. Já nevím, já stále k tým knihám mám stále hlubší vzťah. Ako se mi pítí? Dobrý, pokračujeme, jinak já vás pustím v průběhu. Co už, nesvíjáš? Já za chvíli musím do práce. No, ne? Tak dělej. Zvýšení částky podle premiéra pomůže nový klíč pro rozdělení grantů z fondu. S ním spočítá návrh, který Michael prodložil lídrům v sobotu. Ze všech zemí je to největší nárůst. Je to velice dobrá informace, řekl novinářům noci na neděli Babiš. Česko mělo podle původního návrhu EK získat na grantech přes 8 miliard eur. Ty vole. Hezky. Sobotní Michaelův návrh přidává Česku také miliardu ve strukturálních fondech na rozvoj regionu. Podle informací radiožurnálu budou tyto peníze určeny na podporu růstu i zaměstnanosti. Babiš také... Co? Ty prachy by šli využít líp. Dobře, Babiš taky řekl, že zmíněním v přechodu 27 miliard krčů je současný od něch 75 miliard krčů, které Česko dostane navíc. Já myslím, že to už je asi na strop. Uvidíme, jak to vůbec dopadne s tím rozdělením, řekl Babiš. Po zvýšení objemu peněz pro Českou republiku si podle premiéra jednalo už od konce května. Miliarda eur navíc je ale až výsledkem sobotních jednání. Od 27. května se nám povedlo navýšit o 75 miliard a v tom je i těch 27 miliard, řekl předseda vlády. Podle Babiše však zatím není jisté, zda prezidenti a premiéři, kteří se opět sejdou v nedělní poledne, nakonec dospějí ke kompromisu. Michael po tlaku Nizozemska, Rakouska, Švédska a Dánska 50 miliard eur z balíka grantů ve fondy obnovy přesunul mezi půjčky. Takže poměr těchto dvou položek má být nově 450 miliard na granty k 300 miliardám eur na úvěry. Zmíněné země ale považují další ústupky, které však nejsou schopni vystoupit Itálie a Španělsko jako největší příjemce peněz fondu obnovy. V Grécku mi tam chýba. Díbe Europlus. Podle Babiše sobotu večer ukázali i spory kolem principu vlády práva. Jehož respektování má být čerpání peněz podmíněno.
Mezi požadavky Polska a Maďarska na straně jedné a Nizozemska na straně druhé se zatím kompromis nerýsuje, řekl Babiš. Michaelův návrh počítá z tohoto podmíněnosti. A mimochodem je to Michel. Michel dokonce? Mhm. Michael je Michael. Michel je, je Michael. Michael. Takže Michael návrh počítá z tohoto podmíněnosti. Michel. Maďarský premiér Viktor Orbán, jehož země stejně jako Polsko spojovaný s peněz a respektování hodnot odmítá, ale předložil vlastní návrh, který o vládě práva vůbec nemluví. Zatím to nevypadá na nějakou dohodu, soudí Babiš. A že Babiš vytáhne zase z Evropské unie prachy. Dobrý, to není asi čo viac riešiť. Tak, Libore. Ale jsem se tím prekúsal, aby to Libor stíhal. Tak, posledný článok ostal Libore tebe. A je to taký golden meme nakonec. Knižky lásky obstupují klienty v průhledných pláštích. Vod je na stavě. Trošku ty divně rozpráváš. Jak divně? Už dobrý. Dobrý. Výrobci pláštěk a kubých rukavicích polí ví si asi právě mnou ruce. Ženy vykonávají nejstarší řemeslo na světě se totiž rozhodli, že se do práce vrátí v ochranných oblecích, aby tak zabránili šíření koronavirové nákazy. Takže to bude v podstatě Kotexová paměnka? Mě by to jako zajímalo, jak to pak bude fungovat, jak si mají jako speciálně vyrobenou pláště kuky na jako půjde? Tohle máš obrázek, tak si na to podívat. Holy fucking. Prostituce je v jihoamerické zemi legální a regulovaná v licencovaných podnicích, píše BBC. Bolivijské prostitutky se vydávají do doby koronavirové v ochranných kostýmech, tedy přesně v průhledných pláštěnkách, rukavicích a velkou zásobou dezinfekce na pokoji. Tyto bezpečnostní uniformy doporučila ve 30 stránkovém manuálu organizace nočních pracovních Bolívie, OTN. Ty vole, oni mají vlastní úřad. Dovedte to k nám, dovedte to k nám. Víš to, Harry, do Bolívie, ne do Thajska. Takže ďalšia destinácia? Pošlem potom fotku s pláštenkou. OTN tlačí na vládní úřady, aby prostitutkám umožnili v těchto složitých dnech oficiálně vykonávat si jejich povolání v legálních nevěstincích, ač je jen jisté, že pobídá večerka. A zákaz dnešního vycházení i tak tvrdě zasáhnou jejich příjmy. Lily Cortesová, vole, z OTN upozorňuje na to, že bude-li jim to umožněno, budou hledat práci policií, což je výrazně nebezpečnější pro ně i jejich klienty. Agentura Reuters z Michal Čínu vyrazila do jednoho z podniků, aby zdokumentovala, v jakém oděvu to budou plány pracovat. Výpa průhledných pláštěnek a rukavic mají připravené i roušky a obličkové štíty. No ten štít se možná bude hodit, protože kdo by chtěl mít semeno v oku, že? Já jsem to viděl, že to přijde. Postele mají být mezi jednotlivými klienty úzkostlivě dezinfikovány. Podobně jako tyče, kolem který dívky tančí. Promiň, brede. Pane bože, proč jsem si vzpomněl na to, jak se jmenoval ten film Zlý Santa? Víte jste to někdo? Jo. Jak tam byl v tom bordelu a urval přes tím někoho přidáhne a... Takže, musí se postarat o děti. Tyto ochranné obleky nám umožní pracovat a přitom se chránit. Uvedla prorojte si na způsob. Její kolegyně svobodná matka děti se zaměstnání nemůže vzdát už jen kvůli tomu, aby mohla zajistit jejich studiu. Bože. Bolivia si bím. Ona sama má za to, že tyto změny, které navrhuje OTN, vylepší situaci pro všechny.
Takže naši klienti si uvědomí, že jde o bezpečnost. Vidí, že toto opatření přijímáme nejen pro naši bezpečnost, ale i pro tu jejich dodala žena. Ok, komentář váš sekce, dej mi spicy. Zrovna se zaprekousal nějak tu mapu a co se týče nakazených na 100 000 obyvatelů, tak Slovensko na to v Evropě nejlepší. Ne, za druhé je Grécko. Takzvaný body kondom. Body kondom. A co bordel. Tak ty zrovna tyto dvě na foto by přes sebe měli hodit spíše pítel. Erosenky a pláštěnky, super novinka světového významu, už to uvisí třetí den, vývad novinky, ha. Tak si snad koupím gumovou panu, ne, když to jde stejně přes gumu. Fakt vele důležitá zpráva, nechápu, proč nás tím novinky krmí. Proč se nenazývat právním jménem, snad to jsou kurvy, ne, nebo se tam chodí pomodlit. A když si přihodí plastinku přes rok roku, tak už je tři za pět za rok TV. Zaplatit si jich jezbisko podívanost v kupe, zážitek na celý život. Tož, abych se nenechal obsloužit. Prej kněžky, ty vole. Půl roku bez sexu a předpláceli byste kdo půjde první. A to mají obleček s kompaktním kondomem, to je ten sex něco jako líze zmrzlinu přes sklo. No to mě podrž, to už by byla lepší nafukovat si pana. Nejbezpečnější je zezadu opřít o kapotu a použít jenom svého chtíče. Masochismus z nejvyššího kalibru, klienti musí být opravdoví zoufaci nebo extrémní vyznavači latexových náhrad. Přiznám se bez mučení, ani 3 metrová tyč by nebyla dost dlouhá, abych se toho dotknul. Tak, a tím toto dneska utněme. Harry, no ty začne po minulém článku poslal nějaké beam na Twitchi. Sakra, ty si posílej to do Discordu. To tam je už v Discordu. EU rozdává peníze z fondu, Řecko, když se dozvíš, ani se dostane. Sad. Greek noise. Tak. Super. Tak jsme to stihli všecko za času. Tak. No. Tak, nezabudnite samozřejmě odberať, lajkovat a komentovat. Ďakujem všetkým, ktorí dorazili na dnešný stream a všetkým, ktorí si pozdraví do záznamu. Lúči sa s vami vaša Krpkom Sparta. A dneska to bolo relatívne kľudné. Tak, to je asi všetko nakoniec. Tak zatím... Okurková sezóna. Jo. Tak zatím zdarec. Majte.